Včera jsme zabili dva bosíky. Ne teda ty hlavní, ale ty takový ty vedlejší, tu menší. Ještě nám tam zbývá jeden, co jsem se díval. A pak už jsou jenom ty hlavní bosy, takže uvidíme. Uvidíme, jak nám to půjde dneska. A mám 0-0 všeho, protože jsem zase zdechnul, že jo. A ty to dostat nějak do ruky zpátky. Já nevím, jestli tady ty dechtovnice mám sbírat furt, když... Jich mám tolik. Já se jenom vyzkouším, jak mi to jde dneska. Au, no. Vidím, jak mi to jde blbě. Já jsem zkoušel, já chci vyzkoušet, jak funguje tady tohle, protože to jsem furt nepochopil. Dobré, dobře. Teď to jenom zkouším, jo? Já se musím pojít do toho popisu. Já fakt nevím, jak to funguje přesně. Já jsem myslel, že to prostě zmáčknu a ono to vykryje jako ránu. A prd. Teď si dáme doplnění odhodlání. Přehled. Předměty. Krysa, žába. Zlatý meč, mechanický hrot. Aha. Tato pečeť, symbol a zbraní zrezivělá špinavá, jasně. Ale jak ho použiju, sakra? Dobře. Tutoriály. Počkej, já bych ho měl teda odkopnout, ne? Nebo to chytnout? Tohle jsem fakt nepochopil, jak to funguje do prčic. Že mám tři věci, které vůbec jsem ještě nepochopil, tak jdem na to. Vyzkoušíme znova. Au. Já, oni jdou na mě teďka oba dva, jo. Tak, teď bych měl mít nabitou pečeť, jo. Teď
Tak jak ho použiju, tyjo? Já jsem tohle se fakt nepochopil, ty jo. Ještě jednou. I've kept your flesh safe, foundling. Dobrý, teď to zase po mně už oba dva. Jako v tu chvilku. Jo, tady mám ještě teďka nabitej nějaký ten úder, kde ho zkusíme. Řekneme tady. To mi ubere život. Chápeš to? On to jenom zmáčkne. A vykryje. To se mi nedaří. Dobře. No a teď mám nabito, takže když ho vykryju, zkusíme tady teďka, pať. To nic neudělá prostě, já tohle fakt nechápu. Já jsem asi úplně blbej, nebo já nevím. Tak to si jmenuji, tohle si vezmeme zpátky.
Tenkrát jsem se zase nechal skoro zabít, takže... A potřebuji to dobít. Tam se mi to rožlo. Nechci zabít úplně. Dobře, no. Já bych to chtěl pochopit, jak to funguje totiž, abych mohl... Si potřebuji vzít tělo. Já prostě nevím. Nevím, jak tohle používat. A už na to prdím, teď to jdem vymlátit a budem pokračovat bez toho asi. I've kept your flesh safe, foundling. Já si to pak zkusím, když tak mimo stream, tak na těch ISD-kách to vyzkoušet, jak to funguje. Tak, tohle si vezmem. Jo, ten jde po nás taky tady ještě. Au. To nic neudělám. Já rozestavím toho trasu, dojít tam, kam jsme... Došli včera. Snad tentokrát nespadnu dolů. Ty pytl. Ne! To je hajzl. Thank you.
Který do mě bouchal? To mě dal takovou pecku ten malej, jo? Hajzl. I've kept your flesh safe, foundling. Tak, zkusíme si ještě houbu do zásoby. Nemůžeme. Pohodě, Basicu. Já než se dostanu zase trošku do toho, abych to přežil chvilku. Musím, až tam ten odejde. By se strašně hodilo to vykrývání, když to mám, ale já to prostě nejsem schopný vykrýt, já nevím, no. Když oni to tam ukazují, to... Tak, jeden. Jo, on ještě nej... Vezmeme svoje bodíky a tam moc nemůžu, já musím počkat, až přijde sem, protože tady je za rohem lučišník, kušišník. A pojď. Musíme nějak... Tady s těma já bojuju, protože oni padají dolů. Nepadají dolů, pojď.
Dobře. Tohle jsme zvládli. Teď máme tady ještě jedno hnedka za rohem. Zpátky, zpátky, zpátky. Jo, už je tady. Co mám dělat, když on tam zůstává? Ne, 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 hlavně spadí dolů. Ne, ne! Teď se mi to nějak povedlo a vůbec nevím jak. A už po mě střílí, ty vole, tady zase někde z vrchu. Teď musím obejít tady z té strany. Tak já si musím dát tu palubičku. Jako je tam dost právě takových bugů drobných, já si na to nechci stěžovat. Ale... že prostě stojí ve vzduchu a pak právě spadneš. Hop. Jo, tohle je ten hajzlík, který ho potřebuji dostat. Pojď, ať po nás nejde ten... strom, ty vole, trefil mě ten debilským lukem. Tak někdo slintá za rohem. Jenom viděl, ale to mělo být v pohodě, protože tam bych chtěl plně zabít tady toho. Kdo tady? Ty typek z... Pryč, pryč, pryč. Střílil s obou stran na jizlici. To, teď jsem udělal blbost. Šup, ještě trefí. Já mám záblesk po dlouhé době. Tady potřebuju. No akorát jsem přišel zase o ten druhý život, který potřebuju tady. A pojď. Dobrý, minulé se bago. A já mám teď nabít ten speciální útok. Tohle je jejich speciální útok. Vedle, já jsem ho netrefil.
Tak ho traf. Uf. Teď tady toho druhýho. Tady byly někdy ty s těma loukama, teda, kušema. A počkej, tam ještě tak. Tady ten velký. Já si zestřelím dolů, teda. Dobře. Počkej, já jsem se zabil tím, že jsem Dobře, no. Ne, ty vole. Tam je prostě průser, že já tam spadnu u toho jednoho s tou kuší dolů vždycky. Jak s idiotem. Ale už umím aspoň používat ten speciální úder s tím mečem. Nechápu to vykrytí. A ten nesmrtelný úder, ještě tady tohle, očkej. Ještě jednou se na něj podíváme, jo. Tutoriál je to. Nic ti to neřekne, ale je to tutoriál. Jo, léčivá. To by mi mělo léčit tohle. Když je tam svítí to, ten hajzlík dole. Potřebuju hodně odhodlání. A pak bych chtěl dát vlastně mu zazářit před ksichtem a dát mu výpad, který mě doléčí. No, ale to bych měl vykryt prvně ten jeho úder. Já ho prostě nevykryju. Musíš se snažit. Dík. Takže já mu udělám tohle, když to mám nabitý, jo. A tím bych to měl vlastně jako vykryt ten jeho úder. A pak do něho bouchnout a to by mi mělo doléčit, jo. Já to zase musím tady vymátit, jo. Tak, znova. No tam se je probijem časem, ale... A vím, že nejsem tak dobrý, abych si bral skupinku na sebe. Tohle. Hele, zkusil jsem to zase. Dobře, já zase jsem zbytečně promaril ten jasu vůl. Zábask se snad si tam moc za chvilku něco vylepšit, no. Tady musíme počkat, až ten přejde na druhou stranu. A zkusíme tady toho...
On je schovaný dole a střílí po mě. No, tak pojď. Vylezl nebo ještě ne? Mám fakt strach, že mě půjde do zad. No pojď, ty bys mohl jít za mnou. Zkusím zase tohle. Je se mnou jenom jeden, tak to je super. Tam zase nahoře už číhá, vole, na mě s lukem, určitě. Dobře. Počkej, máme záblesk, no, ber to. Však byl zase ten úder. Protože to mám nabitý. Trošku se healnem. Jir je pro sraby. Jo, ale já bych tě chtěl vidět tady, ty. Tak ty asi bys byl lepší než já, ale... Mhm. Dobře. Ještě se trefit. Tak, znova. Ale mimo můj taky, ale posunu hranice, znáš to. Já fakt ale nechápu to vykrývání, jo. I ten úder, když jsem ho měl nabitej, ten speciální, a najednou to nešlo. Já se podívám, jak to bylo. Já jsem z toho nějaký vystrašený.
Jo, počkej, to je jedničkou, jo? A jak se mi předtím podařilo dát jinak? Když jsem jedničku vůbec nezmáčkl. Zase do toho nešlápnu tady. Musím počkat, až tam ten typek odejde. Vole, zase tady na tom místě umřu první život. Ahoj, sejmi si. Já furt zkouším prostě tady to vykrývání a... Počkej, tak mi se předtím povedlo udělat takový to na to dohýlování asi. Ne ten speciální úder. Aha. Nevím teda, jak se mi to povedlo, ale asi se to nějak povedlo. Pojď. Ne, ne, hlavně nespadni dolů, blbče. Zpátky, šup. Uf. Tady u toho potřebuji asi, aby si vzal sekiru a šel za mnou, pojď. Tak, ovládání. Schopnost první zbraně. Zkusíme to takhle. A, proto to nešlo, protože tam mám blbost. Já teď bych to měl... Tady tohle. Oho, dobře. Dobře. Pojď, pojď, pojď. Kolik toho přežije ten hajzlík, ty jo? Já to už po mně zastaví ten. Tady jsem. Že já se na to nevysedu, ty vole. Tak.
No tak šup, šup, šup. Jsem nažhavený to tam teď rozsekat. I've kept your flesh safe, foundling. My jsme na houbu. Já můžu říct teďka, že se ještě s větším obdivem budu dívat na lidi, co si k tomu sednou a projdou si v klídku až k bossovi a tam začnou zkoušet toho bossa. Že já vím, co udělá za údery, ale no, je problém tím, že já zkouším ty pitloviny s nima tady. Zase se stejně nechám seknout. Dobrý, toho máme. Uf, ale musím použít tu houbu hnedka teďka. A zase se málem zdechnul kvůli pičovině. Já vím, že mám seknout jenom dvakrát, ale ne, já si musím zkusit ještě po třetí. Tak, jdeme na něho. No pak. Nebudu tě tam honit. A teď jsem to podělal. Jo, tam dole na mě kouká ještě. Já ho netrfím ani na potřetí. Dobrý, ale je po mně jenom ten jeden, takže to je fajn. Ježiš, tady ještě. Dneska nejsem schopný se prostě dostat tady přes ten kousek. I've kept your flesh safe, foundling.
Já bych se chtěl naučit tady tohle prostě, co s kým dělat, jo? Že on by s kým měl... On nějakým způsobem vždycky od to... odrazí ten útok. Jo, chápu, kdyby to neodrazilo u těch větších potvor, jo? Ale u toho základního přece by to mělo být jednodušší, že jo? Nevím, jak to mají i namyšlený, udělaný. Tak, šup. Se nechal ubrát, ale dobrý. Když jsme krysu. No pojď. Nic to nedělám. Teď si musíme dát bohužel hýleček. Já jsem myslel, že by mě to mohlo... Počkej, máme tady tohohle ještě. Tady vyběhnem. Prčic, nemám staminu. Tady, já jsem si říkal, že to někde musí být. To mě teď trefil kdo, tyjo. Jak tam mezi těma stromama? Odkud střílí tam ze spodu? Jo, tady dole je. Kde je tady ten?
Tak, tady bude. On uhl. Dobrý úder velký. Teď ho musíme dát, teda. Takhle to posrat. Proč já furt zkouším to vykrývání, když mi to vůbec nejde? Musím si dát tady kryso. Zvedli tady odsud. A já ten jde za mnou. Čekám, až vystřelí. A dostali jsme se o malý kousek dál. To je úspěch. Velký hrot. A nějaká soška, ale to ještě nemáme ten, to další tělo, takže to nám asi bude k ničemu. Mám 13. Počkej, tady já se dostanu nějak dolů, nebo ne? Jo, tady jsou schody. Dáme krysu. No tohle máme furt zamčený, že jo? Čili máme další tělo. Takže novou schránku, na kterém vyzkoušet. Zatím pro mě je nejlepší asi tady tato z těch dvou, co mám. Protože má hodně toho uskakování, že může uskakovat tak moc. To je pro mě úplně super.
A ten má zase hodně života. Tady jsou nové cestičky. Ups, co ty seš zač, kámo? To ještě neznám. No, když půjdem tam, jak já ještě mrknu tady. Jestli tady náhodou něco pěkného není třeba. Asi ne. No má málo staminy, takže... To asi nebude sedět k mému stylu boje. No a tady je taky nějaká cesta na vrch ještě. Vypadá, že já jsem se vydal, pardon, jiným směrem, než jsem měl, protože tady jsou neznámé sošky a ještě nemám ty těla. Tak to jdeme vyzkoušet, ne? Co to tady máme za týpka? To bude nějaký boss tam nahoře, ty vole. Ne. Já nemám staminu, staminu nemám. Ty krása, pojď sem. Ale já jsem ho umlátil, ani nevím jak. Lež! Hajzlo. Myslíš? Počkej, to já nemám krysy. Došly krysy, musíme si dát tohle. Spíš mám málo staminy teďka. Já bych potřeboval tolik života, tolik staminy. Jo, tak tady vypadá, že se dostáváme do jiné oblasti. A budeme mít jiný safe. A já tam ještě na začátku si myslím, že mám nějakýho bossa. No, když se pak vrátíme, no. Já bych se tam vlastně pak mohl přenést, když nebudu mít záblesky k ní. Pomocí té masky, to je taky pravda. Ne, ona je tady. Já tohle mám. Třeba, co tam mám? Nějakou knížku. A to brnění je cool.
Takže mě zabila knížka, ty jo. Ne, já jsem že... sakra. Co to na mě zkoušíš, ty? Au. Kam se teď vrátíme? Úplně na začátek, nebo? Já teď s tím budu muset celou dobu, jo. Oh, shit. To je jako... Rád se na telefonu, já. Takže tady můžeme jít k tomu bossovi, jo. Já nevím, jestli se nemám vrátit spíš tam ještě dopředu. A semka pak dojdem. Uvidíme, co to udělá. The entrance is not far, foundling. But you may regret trespassing. Možná jo, ty jo. I speak not only of my brothers and sisters. But of their twins. Just as every flame casts a shadow, so too does the spirit. And here they manifest. Reflections, birthed from a broken mirror, a shattered place. Best not to burden yourself with such thoughts.
Měj se sami si zatím. Ahoj, díky, že jsi se stavil. Potřebu se teďka mrknout, kolik mám těch jisker. Jak to, že jsem volně přišel? Teď jsem měl 3 nebo 4. Oh, tak to je smůla. Jo, tím, že jsem mu probudil, jsem to... Ne, to už jsem předtím neměl. Tak, musím získat jiskry, abych si vylepšil tu postavu. No, nicméně já musím být s pískem, takže hned jsem tu. Jinak už nic nezabiju, když se budu kroutit pod stolem. Takže čur, pauza.
Tak, jsem tu. A já osobně bych se teda teďka vrátil. Ještě chvilku. Pozbírat nějaké věci. Počkej, vím teďka, kde jsem, nebo ne? Jo, já jsem něco vynechal totiž. Ty jsi už nějaký rytiny, ty jo. Budu často umírat, když půjdu tam dál, jo? Ne, to já nechci právě. Tak, vršek by měl být čistý, že jo? Tak to vezmeme spodem. A já se musím dívat, tady jsou občas takový zarostlý cesty. Aha. Au. Já nemám staminu. Muset nějak vymyslet s tou staminou, tyjo, tady. Jsem vysmradí. Nefunguje to, tyjo. Tady to vypadá, že budu taky často umírat. Si nechám dát nakládačku tady od takového malého.
Tak, pojď, kamaráde. Dobrý, no. Mám dost života teďka. Já jsem se ho lekl. Tak, máme krysu a houbu. Na zahrad bezíkovi. Posle nemám. A můžu... Ti dát jenom písničku můžu. Smradě. Tak jeden je dole. Druhý je dole. Já budu pro mě to vyčistit tady, kde to znám, jo? Trošku, aspoň to tady znám.
stejně chcípnu jak idiot. A ještě skočím do pasti tady, ne? Tady jsme začínali. Tam je ten barák, kde bereme ty pečeti. Teď jsem to zase posral. Dvě rány a pryč, já dám vždycky třetí. Tady jsme zabili bossa dole. No, tady nic není. Teď se na to můžeme vyprdnout. No, se jenom zbavím toho lučištníka tady. Já nevím, jestli tam k němu mám chodit, jo. Já jsem nebyl tady dole ještě. Tam jsme šli přes ten hřbitov a došli jsme tam někde dozadu a tam byl bosík, kterýho jsme zabili. Já myslím, že půjdem tudy. Thank you.
smrade. Pojď. Teď to neposrat tady s tím. Ještě jednou. Jedna, dva. A truhlička nějaká. Čistící kyselina. Vypadá, že se bude hodit. To jsem podělal. Uteč, papče. Ne, teď už jenom tady tohodla. A z vrchu? Ne. Uf. A ještě trošku se hýlnem. Tě počká na tu houbu, ty ale. Tady už nic není, že? Tak počkáme na tu houbu, ať můžeme jít dál. To už je chvilka. No tak, šup, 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 houbu. Nic.
z otravující chobotite. Se musím stáhnout trošku. Ještě jednou. To jsme přežili. A teď můžeme tady nahoře ty lučišníky. Ahoj. Tam to nevypadá moc hezky. Tak pojď. Ne, on... Zase sekne někam do prdele, úplně. Vede cesty někam nahoru. No tady to vede zase někam dál. Ne, hledám toho třetího malýho bossa. A zatím ho nemůžu najít. Nejde. Oni jsou zamčený, vidíš? Tam jsou basicu právě nějaký poklady. A já se k ním nedostanu. Jakýho typka zase zkuší. Stejně se trefí. To je zase nějaký barák, tyjo. Jo, zase tohle. Takže tam bude zase nějaký velký boss, tam nejdu. To je zase jiná část, do které se mám dostat, já nevím. Já to ještě prozkoumám tady, ale... No. Já si tam vlezu, kdybych se náhodou mohl mezi tím portovat.
Fakt nevím. Já jsem tu hru neviděl, jak to hrál někdo jiný. A že netuším, jak to tam přesně je, ale jdem se tam mrknout aspoň. Mapa by bylo strašně ulehčení. You've kept me waiting, foundling. Do not worry. 'Tis only a jest. This path ahead is littered with monuments to suffering. Thought I might lighten the mood. Not that I've ever had much talent for humor. I once knew a man who took the Sacrament of Ashes. He laughed all the time. Now I'm rambling like an old crone. You're here for another sip, aren't you? Tak, kolik potřebujeme těch? Minimálně dva. Já bych u sebe něco mohl mít, že jo? To mi dá jenom jeden, ale... Takže mi to je k ničemu. Aspoň mám krysu. Ne, já jsem si dal žábu, že? Tak to jsem si nechtěl dávat, sakra. To jsem si měl nechat na posled. Ale máme tady vylepšení. Počkej, tady to už máme. Já když to vstřebám, tak mě to zase pošle za nějakým tím bossem, tyjo. Šup, šup, dobře. Dobře. Bude umírat. A tak dobře to šlo, ty jo. Hej, zlík. Ne, já jsem zmáčkl špatný tlačítko do prdela. No. A ještě, že jsem se minul. Dobrý, všechno mi tady zežer, tyjo. Taky to umím dělat. Jako mě by se teďka hodilo to vykrytí, jenomže to prostě neumím, no. Nevím, jak to použít. Já si potřebuji si tělo.
Ne, teď jsem to postral bez staminy. Ach jo. Au. Ne, já jsem si zase nechal unáhlit, ty vole, bez té staminy neuteču.
Já se proč se do něj netrefím teďka? Naštěstí jsem udeřil úplně jinam. Zase vedle ty vole. Ne. Teď je dosáh. A máme ho zmetka. Nazdar. Počkej, teď bys mě měl dát tu zbraň, ne? Já nevím, jestli se mi ta hulka líbí, tyjo. A pustit me- no právě, že ne. Ale já chtěl jsem to vyzkoušet, jak to vypadá, ale... Meč je meč, no. Já bych potřeba nějaký heal teďka, ale... Pojď sem ty, kámo, pojď. To je další. Ten už má štít, to bude něco nepříjemného teďka, určitě. Vy, míř na správnou stranu, kámo. Ne, nemám staminu. A už nemáš štít, už je dobrý. Tak ty šmejde. Máme druhý záblesk.
Můžeme se jít něco vylepšit. Tady u té postavičky. Yes. Taste the truth. Tak můžeme tady tyhle věci teďka. Unfit and impure, but I couldn't focus on the verdict. Beneath the shadow of the Immaculate, I felt no pain. I swelled with pride as my eyes beheld her inscrutable form. She was the last remnant of an unquestionable grace, lost eons ago. Jinak mám taky samozřejmě a radši meč. Bylo by fajn mít meč a štít, ale ten tady myslím není. Jo, oni se teďka tady jako znovu narodili, jo? Aha. Dobře, tak já si tady hnedka nechám narvat do palíce takhle. Je to těch 10 vteřin po zabití, jasný. Já musím prvně rozplákat ten štít, jo? Ne, pryč! Zase vedle do prčic. Nazdar, Janziku. To můžeš, protože já stejně za chvíličku budu končit. Já se jdu jenom teď podívat, co tady je a jdu snídat. A vozíka jsme teďka dostali. Co je tady dole v tom smradu? Někdo slintá? Všechno stichlo? Je, tak to bude další tělo. Ne, provést obětování. Co obětujem? Mám takové obavy, že obětuju sebe. Ty vole, běžte pryč. Oh, hořím. Au, stamina. Ty kráso, tady byl ještě jeden ten duch? Dobrý, víc tady to asi není, ne? Jde to rozbít? Ne.
Nic. Ale náhodou dneska skoro neumírám, teda až na ten začátek. Ale já jsem se nepochopil furt, jak funguje tady tohle, no. Vykrývání těch útoků. Dívej se, tady nějaký velký. Au. Ještě jsem ho zabil, tyjo, už jsem myslel, že se slehnu. A jak se máš, Janzíku? Jak ti dopou králici? Jo, přesně tak. Tak se obnoví všechny potvory znova. Ale teda kromě těch bosů, co jsem zabil. To je zase ten s tím mečem. Tak to je fajn. Hele, já jsem furt čekal, že budete hrát ten Minecraft a furt nic, tyjo. Abych se k vám přidal. No a jinak ten Spike se mi neozval, jo? Hnída. Já vím, že hrajete to vovko, ale to mě nebaví, takže... Dobře, dobře. Takže tam si krotuje klacku dlouho. Já mám obavy, že tady bude za těma dveřma něco ošklivýho. Co to je? Nápis. Zasažen všemi nemocemi, které sužují tento druh, imrod poslední znečitelné... Aha, to je nečitelný. Se sám stáhl ještě před obětováním. Stejně jako budeš jednoho dne i ty, byl svědkem vysvěcení živého plamene. Vše pohlcujícího, který odeznívá v proudech popela. Ale na to já prdím, abych mu lezl do prdele. Nějakým způsobem. Jenom nakouknem, jo? A jdem zas pryč. Pomník popela. Já jsem měl jít ale někam jinam, mě poslal ten proto kvůli tomu. Kvůli té pečeti, ty. Jo, oni jdou hnedka dva, tam jeden ze zadu, ty. Počkej, já jsem zautočil a on nic neudělal. Shop. No, pojď. Dobrý, teď bych měl být... Konec? Ne, mám život, dobrý. Akorát musím si pro tělo. No, a jaký byl? Hajzlík. Zase přemýšlím, že vyzkouším tohle, ty vole. A necháme se bouchnout. Tak, co máme tady? Hezký, jo. Thank you.
Tak pojď ty smradera. Nejde za mnou nic. Tohle se budeme muset šetřit. Tady jsou nějaký vrátka. Zamčené dveře, nemáme klíč. Jo, oni jsou tady dva. Dobře, no. Tak, myslím, že jsem zrovna... Au. Ne? Kámo, počkej, musím na schody, tady tak, dobrý. Aspoň jedno, musím se jim od... Tak, a tohle se jmeme tímhle způsobem, divé. Mačkám špatný tlačítko. A máme ho, tak pohoda. Musím mrknout, jestli nemám krysu nebo něco. Nemám, nemám. Úspěšné vykrytí zapálí nepřítele. Jak mám vykrývat, když mi to nejde, tyjo? Ach jo. Jsme se dostali tady, co tady? Nějaká mrtvola jenom. Bronzový zvonek. Počkej, jako víc snažit, že málo umírám. Jo, tak sem nejdem. Pičo, viděl jsi to? Jako... To ne. Prý, jdi tam. No co za to, tyjo, že tam půjdu.
Umřu akorát. Au. To jsem jenom... Jo, dobrý, tady jich vás pár je. Tak jsem tam šel. No, o věci jsem nepřišel, ne? Ty furt mám, jo, pohodička. Akorát body nemám, no. No teďka budu muset všechno, co jsem vyzabíjel a měl prázdnou volnou cestu tady, tak mám teďka tohle, no. Ale nic, já se s váma rozloučím, já jdu snídat. Je 11:30. Takže si jdu dělat snídaní, jdu si dělat kafičko. Děkuji, že jste tady se mnou byli, hlavně Basicovi, který tady byl od začátku. Už je to lepší, už je to lepší, než to bylo ty první dva dny. Já myslím, že už to docela jde. Akorát jsem nepochopil prostě tady to vykrývání, protože tady to vykrytí a pak myslím... Počkej. A pak myslím ještě léčivá pečeť, že to vykryju a potom si dodělám vlastně jako život z něho, z těch potvor, jo. No takhle nějak. A to se mi ani jedno nepodařilo, jo. Aspoň teda mám ten speciální útok, který jde používat a to je tak celý. Takže... Ať ti to kafe osolí, já si budu dělat sám, já jsem tam cukřík, neboj. No ale vypadá to, že to bude ještě na dlouho, takže ještě bude dost večerů, který budeme trávit tady s tou ptákovinkou. No, nebudu nic slibovat, ale je možný, že bych to ještě dneska pustil, ale fakt nevím, záleží, jestli budeme plavat a v kolik. A jak to vlastně celý tady budeme doma mít, co budeme dělat. A je možný, že bych to fakt na chviličku pustil. Už mě to strašně mě to baví. Koberu kurku tvrdýho chleba. Jo, jdu na ňu. Tak jo, mějte se moc hezky. Děkuji ještě jednou. A zatím čau čau.